Krásný den, přátelé Jihočeských víkendů. Dnešní díl točíme na Kaplicku, 4 kilometry od Dolního Dvořiště, tvrz Tichá, která se tady 1. července otevírá a která patří do uskupení hradů na Malši. Do obce Tichá se dostaneme buď autem po E55, kde odbočíme nad obcí na Židla a přes Rychnov nad Malší, anebo po cyklostezce z Dolního Dvořiště, po červené jsou to jenom 4 kilometry. Tvrz Tichá se nachází jihovýchodně od obce Dolní Dvořiště, která je zároveň hraničním přechodem do Rakouska. Je rozložena na břehu rybníka Hláska, jenž byl kdysi zdrojem vody plnící hluboký příkop kolem tvrze, dnes tvoří romantickou kulisu areálu tvrze, zrcadlící se v jeho vodách. Tvrz u Novohradských hor je poprvé zmiňována roku 1360. V roce 1387 přešla do vlastnictví Rožmberků. Ještě před pár lety byla tvrz v Tiché součástí zanedbaného areálu z torzy starých strojů. Pokračující obnova změnila tvrz od samého počátku. Velká věž s hrázděným obytným patrem a dlátkovou střechou pokrytou dřevěným šindelem, jediná svého druhu v České republice, obklopená základy původních hradeb a branskou věží dnes tvoří dominantu celého areálu, doplněného budovou muzea a krčmy u Čápa, kde už brzy poteče pivo z tvrze Žumberk. Hlavním lákadlem pro návštěvníky bude návštěva velké věže s funkčními středověkými kachlovými kamny a dobovým nábytkem. Věž bude sloužit zároveň jako vyhlídkový bod s dalekým výhledem na Šumavu a nejvyšší vrchol Novohradských hor. Hradní muzeum bude zaměřeno na historii regionu a jeho obyvatel od středověku do současnosti. Samostatná část bude věnována jednomu z nejudatnějších českých rytířů a majiteli tvrze na samém konci 13. století Janovi z Michalovic, který si na kolbištích západní Evropy dobyl čest a slávu. Další díl Jihočeských víkendů je za námi. Tvrz Tichá nedaleko Dolního Dvořiště, která se připravuje na začátek července ke svému otevření. Takže nesejte doma a vyražte na další Jihočeský víkend.